Zkusme dokázat takovýto výrok, že pro všechna celá čísla m platí, že jestliže m na druhou je číslo sudé, tak pak i m je číslo sudé. Způsob, kterým to dokážeme, se nazývá nepřímý důkaz a ten spočívá v tom, že místo toho, abychom dokazovali implikaci A implikuje B, A implikuje B, což někdy, jako třeba v tomto případě, je poměrně složité, tak dokážeme obměněnou implikaci. Pokud jste už viděli video o implikacích, tak víte, že obměněná implikace má tvar, napíšu jinou barvou, negace B implikuje negaci A, a že tyto dva výroky mají vždy stejnou pravdivostní hodnotu. A já jenom ve stručnosti se pokusím připomenout nebo ukázat, proč to tak je. Když máme dva výroky A a B, tak můžeme napsat čtyři případy. Protože každý z těch dvou výroků může být pravdivý a nepravdivý. B může být taky pravdivé a nepravdivé. Takže máme čtyři případy, které můžou nastat. A co nám říká ta původní implikace, ta zadaná, že A implikuje B? No pokud A je nepravdivé, to je tady ten pravý sloupec, tak pak je úplně jedno, jestli B platí nebo ne. Pokud neplatí předpoklad, tak ten výrok prostě platí. Takže v těchto dvou případech ten výrok je pravdivý. No a pokud platí ten předpoklad, pokud v našem případě třeba m na druhou by bylo sudé, tak pak, aby ten výrok byl pravdivý, tak musí platit ta druhá část. Jo? Pokud m na druhou je sudé, pak i m je sudé. Musí platit a i b. Pokud a platí a b neplatí, to je tady tento čtvereček, tak pak je ten výrok nepravdivý. No a podobnou úvahu proveďme pro obměnou implikaci. Negace b implikuje negaci e a pokud předpoklad neplatí, pokud předpoklad neplatí, znamená to negace B se rovná nepravda, tak to je ekvivalentní s tím, že B je pravdivé, čili jedná se o tady ten první řádek, o první řádek. No a pak je zase jedno, jaká bude pravdivostní hodnota závěru, čili negace A může být pravdivá, může být nepravdivá. To jsou tyto dva polička. No, ale důležitý je ten případ, kdy předpoklad platí. Když negace B je pravdivá, čili když B je nepravdivé. Tady ten druhý řádek. Když negace B je pravdivá, předpoklad je pravdivý, tak pak, aby výrok platil, tak i závěr musí být pravdivý. Čili negace A musí být pravdivá, čili neplatí A. Když neplatí B, to je ten druhý řádek, a neplatí A, to je druhý sloupec, tak ten výrok bude pravdivý. No a pokud platí předpoklad, tedy že neplatí B, a neplatí závěr, čili platí A, tak ten výrok je nepravdivý. Takže vidíte, že původní implikace, zaznačená těmi modrými barvami, a obměnná implikace mají stejné pravdivostní hodnoty a že dokážeme-li, že platí obměnná implikace, znamená to, že platí i ta původní implikace, ta implikace zadaná. Takže pojďme na to, vytvořme napřed obměnnou implikaci. Když máme m je sudé, tak negace bude m je liché. Takže m je liché. Má to platit pro všechna celá čísla, to už nebudu znovu psát. Takže pokud m je liché, pak negace z toho, že m na druhou je sudé, bude zase m na druhou je liché. Takže pokud m je liché, tak pak m na druhou je také liché. A
A dokázat tady toto už není nikterak složité, vystačíme si s přímým důkazem. S přímým důkazem. Pokud je M liché, tak to znamená, že ho můžeme zapsat jako, že jako 2k plus 1, kde k je nějaké celé číslo. No a pokud je tedy m 2k plus 1, tak m na druhou pak bude 2k plus 1, 2k plus 1, to celé na druhou. Když to roznásobíme, tak dostaneme 4k na druhou plus 4k plus 1, podle vzorce a plus b, to celé na druhou. A snažíme se dojít k tomu, že m na druhou je liché, takže ten výraz upravíme, napíšu to sem. Když z těch prvních dvou členů vytkneme dvojku, z prvních dvou členů z 4k na druhou a 4k vytkneme dvojku, tak dostaneme 2 krát 2k na druhou plus 2k a nesmíme zapomenout plus 1. Plus 1. A tady tato část 2k na druhou plus 2k, to je zase prostě jenom nějaké celé číslo, které se označíme třeba jako L, takže dostáváme tvar 2L plus 1, kde L je tedy nějaké celé číslo. Takže došli jsme k tomu, že pokud je M liché, tak M na druhou je 2L plus 1, čili M na druhou je také liché. M na druhou je liché. Tím jsme dokázali tu obměněnou implikaci, že M liché, pak M na druhou je liché. A platí-li obměněná implikace, pak platí i implikace zadaná. Tím je tedy důkaz hotov.